Měl u sebe mobil aspoň. Jsi debil. Ale já tu mám mobil a všechno. Nokia to přežije, věří. Debil. To máš natočit. Prosím tě, běž na trávu, vole. Ale on to přežije, to je Nokia. To vydrží všechno. Ne, dobrá. Víš, kolikrát mě ty utopil mobil, vole. Dobře, tak. To je Samsung, Nokia je ještě lepší. Nejdomil nejde. Ne, on pojede. To je vadí. Koupíš si tu 112, vole. To je debil. Na dolů, vole. Na To stěn... vypadá jak hovno, vole. Hovno, vole. Počkej, Počkej, to nezhaduju. Hovno. debil.